poslechnu. Zvenku. To je debilcí, že? Jo. Tak je ostřejší, že? Je to ostřejší. Zkus ještě prošlapní moje. Já to nevím. Ale jezdíš s nafťákem, že? No. Podání 15-20 ostřejší. Nic, sedem na to. Tady turujeme v zemi, kde pravidelně vyhrávají volby zelení a auta se tady v podstatě zakazují.